Ústí nad Orlicí za sebou mají další ročník postupové přehlídky dětských skupin scénického tance. Zde se předvedlo asi 80 tanečnic a tanečníků. Během dne se v Roškotově divadle vystřídala řada tanečníků. Publikum mělo možnost zhlédnout celkem 9 choreografií. Ty obstraly skupiny z Ústí nad Orlicí, Chocně, Lančkrouna a Letče nad Sázavou. Jejich výkon hodnotila porota. Z přehlídky mohou vzejít dvě nominace, které vybírá tříčlenná porota, která je složená ze dvou odborníků na scénický tanec a jednoho místního člena z oboru příbuzných. Jedna ze tří choreografií Základní umělecké školy Jaroslava Kociana v Ústí nad Orlicí měla netradiční a pro mnohé nečekaný název. Ten byl tvořen fyzikálním vzorcem na výpočet zrychlení. Od fyziky se přesuneme k filozofii. Následovalo totiž vystoupení od EZ Dance Studio Lančkron pojmenované Kdo jsem, co jsem a co tu dělám. Má to vlastně naznačovat to, že jakože jsou různý pohyby a dá se dělat víc pohybu a vlastně je tam víc skupin, ve kterých se dělají různě ty pohyby. Orlicko-ústecké tanečnice se pochlubily choreografií, kterou vytvořili společně s učitelkou Pavlínou Lipenskou. Vystoupení neslo název Co je malý, to je. Bylo to vlastně o tom, že my všichni z ročníku jsme velký vzrůstem a jediná andělka je malá a prostě mezi náma se tak jako ztrácí a nakonec to končí tím, že my ji jako přijmeme. Předposlední scénický tanec patřil rovněž žákům Základní umělecké školy v Ústí nad Orlicí. Choreografii připravila Viola Honzová a byla nazvána Vina. Z našeho regionu se podařilo přesvědčit porotu tanečnicím z EZ Dance Studio v Lančkrouně. Postupuje zároveň Základní umělecká škola Choceň se svým vystoupením Okřídlení.